Svítí slunko, pojďme si hrát ven. Tak jo. Fajn. To je dneska super počasí, že? Jsem bakala, až přece nebudu čurat v křoví. Nemáš prosím tě benzín? Hele, bude bouřka, pojďte se schovat pod strom. Ono prší, co mám dělat? Nemáš náhodou ty pláštěnky? No konečně budíček, už jsem nemohla dospat. Shut up! Já chci k tomu chleba! Ne, díky, nedám. Máte někdo nůž? Ty vole, piju, jsem radši vodu. Čau. Nevíš náhodou, je to ten spisík? Hej, to fakt nevím. Kde jsou tady záchody? Nevíte náhodou heslo od Wi-Fi?